Vážení přátelé, dámy a pánové, jmenuji se Jiří Bílý a jsem garantem programu BBA právní specializace. Tento profesní program vám poskytne základy práva, které musí znát každý zodpovědný manažer i zaměstnanec, který chce v rámci své kariéry postupovat výše, a seznámí vás se zpracováním smluvní dokumentace a poskytne dokonalý přehled o fungování právního systému a jednotlivých oblastí soukromého a veřejného práva. Naši absolventi našli uplatnění v mnoha špičkových firmách v soukromém sektoru, ale i ve veřejné správě. Program je orientován na praxi a vyučují jej zkušení odborníci z oblasti práva. Studium je rozloženo do dvou semestrů po 7 předmětech a je zakončeno závěrečnou profesní zkouškou a obhajobou závěrečné práce. Moudrým činí člověka vzdělávání a výměna zkušeností s jinými. A to je to, co vám můžeme nabídnout. Rád vás přivítám v řadách našich studentů.